Proč pořád bereš ten telefon? Když pořád voláš? Je všechno v pořádku? No, všem, že jo. Mimochodem, kocour se z toho dostane. Kocour? Co se mu stalo? Totiž cibouk se mu odsas do ledničky. Cože? Co jsi dělal v kuchyni? Loupal jsem se zadníma dveřma, když jsem prvé vypadl z okna. Kde jsi teď? Co děláš? V ložnici, zkouším si modrý šaty. Z ložnice se nehýbej! Kam bych šel? Nemám k tomu boty. Hned přijdu domů. Já jsem ho hned zamknout v garáži. Jedno krávně! Aby to byl. Brian, to jsi ty? Ústředna? Je to naléhavé? Jaké číslo má 911? A pak se to stalo. Do mého života vstoupil on. Nejdřív jsem se domníval, že je to Santa Claus. Ale pak mi to došlo. Ten by patrně nesmrděl levným vínem. A navíc, brzy si začal plnit pytel věcmi, které mu nepatřily. Byl jsem stuhlý hrůzou, ale věděl jsem, že musím jednat. Uvědomil jsem si, že v tu chvíli jsem tu já, jedinej chlap. Promiňte mi, pane, můžete na moment na slovíčko? Kdo to řekl? Já přece. Vyrovnáte se s konstruktivní kritikou? To, co tu děláte, je špatné. Jaká mluvící hračka. Pardon? A už vám někdy nějaká hračka rozbila citerník? Ne, paní Okmunková, to jsem jen já. Pane, ten redík, že jste přišel, tady se dějou příšerný věc. Jo, slyšel jsem. Ne, paní Okmunková. Já nevím, co to všechno znamená, ale doufám, že tu policie bude brzo. Policii? Tomhle domě po celý večer někdo vyváděl, a zvlášť ve vaší ložnici. Lin, zaveď paní Okmunkovou do kuchyně a uvaří čaj. Dobře, mami. Tak pojďte se mnou, radši bylinkový čaj nebo obyčejný? Nejradši s kockou. Tak co večírek? Co se tu vlastně dělo? Alpe, proč máš na sobě moje šaty? Promiň, nepatří Lin? No, Alfe, to si přehnal. Ta poslední špetička důvěry, kterou jsem v tebe měl, vzala za svý. Vysvětlím to. Jak bys vůbec mohl vysvětlit, co se v tomhle domě dneska večer stalo? Snadno. Právě jsem zahnal zloděje na útěk. Co mi to tady vykládáš? Moje šperkovnice zmizela. Manžetových novičky. A moje hodinky. Moje starožitná kamej. Kde to je? Patrně šlohnutý. Okamžik, podívej. Bože, tady byl opravdu dneska zloděj, viď, Alfe? Hned dva. Jeden vzal šperky a druhej mou pizzu. Policie,